Dobrý den, zdravím čtenáře serveru smartmania.cz. Nacházíme se na tiskové konferenci společnosti HTC v Londýně, kde byly před malou chvílí představeny komunikátory HTC Desire Z a HTC Desire HD. Na ten se právě teď díváme. Jedná se o zařízení vybavené 1 GHz procesorem Qualcomm Snapdragon, které dále nabízí displej s úhlopříčkou 4,3 palce s rozlišením 480x800 pixelů. Tady vidíte nabídku programy, tu si projdeme až při podrobnější recenzi, jen je zde pěkně vidět, že je vše velmi plynulé. Tady se nachází uživatelské rozhraní HTC Sense s podporou multidotekového ovládání. Mezi panely se pak můžete i takto snadno přepínat. HTC Sense je zde v nové verzi, tu si přiblížíme v připravovaném článku. Ještě se podíváme na zadní stranu, kde se nachází 8 megapixelový fotoaparát s duální LED diodou a Dolby Surround zvukem, takže by měl být velmi dobrý zážitek při sledování filmu a poslechu hudby. Všimněte si také, že telefon je velmi tenký, ale celkově ty rozměry jsou docela výrazné, což dělá právě ten velký displej.